Haló, dobrý den. Na co se to díváte? Na obrázky. Vidím, že vás to zaujalo. Líbí se vám, co vidíte? A díváte se vůbec na stejný obraz? Jo, ale každý asi vidíme něco trochu jiného. Jistě, každý zjevně vidíme jinak. Lze ale předpokládat, že já se dívám nejpoučeněji. Vždyť jsem léta studoval historii umění, estetiku, teorii a studuji vlastně pořád. Vidím různé souvislosti a baví mě umění zkoumat. Zkoumám umělecké sbírky, o umění píšu knihy a nebo chystám výstavy. A pracuji jako kurátor v muzeu umění. Rád o umění mluvím a... A rád se poslouchám, že? I já toho vím o umění docela dost. A navíc umím vzít do ruky štětec a dláto. A někdy i hadr a koště. Jsem restaurátorka a snažím se zachraňovat poškozená umělecká díla. Pečuji o ně, čistím je, opravuji a navracím jim jejich původní podobu. Někdy se jim musím dostat pod kůži. A nebo nahradit chybějící části. Takže toho musím hodně vědět i o tom, jak pracovali staří mistři, aby to nedopadlo třeba takhle. Díky práci nás restaurátorů můžete dnes obdivovat umění staré stovky a tisíce let. Neměl by se představit taky ten, komu umění vzniká pod rukama? Umělec. Haló? Promiňte. Přemýšlel jsem o novém projektu. Volali jste mě? Ano, říkali jsme si, že bychom měli představit toho, kdo vymýšlí a tvoří umělecká díla. Umělce. Ano, to jsem já. A co jste chtěli vědět? Mám hodně práce a potřebuji ještě promyslet, jak to udělat nejlíp. Možná takto? Ne, jinak. Spíš takto. Nechme umělce pracovat. Jako obvykle je zaměstnán vymýšlením nových nápadů. A nebo pokládáním nových otázek. Právě to se na umění líbí mně, že dokáže vystihnout dobu, že nám otevírá oči, nutí nás myslet jinak. Nechcete se nám představit? Já jsem sběratelka. Navštěvuji ateliéry umělců, vybírám si díla, která mě zaujmou a kupuji je. Umělcům tak pomáhám, aby se uživili a mohli tvořit. Nám umělcům pomáhají nejen peníze, ale taky váš zájem. Někdy jsou sběratelé první, kdo nás pochopí. Díky nim se často o našem díle dozvědí ostatní. Ano, já třeba nakoupená díla neschovávám doma, ale umělcům zařizuji výstavy. Sbírku si nenechávám jen pro sebe. Chci, aby z ní měli radost i druzí. Jenže sběratelé nejsou jediní, kdo pomáhá umění. Jsem to hlavně já, kdo chystá výstavy, kdo o umění píše a vysvětluje jeho hodnotu lidem. Lidé, vidíte, celou dobu si říkám, že tu chybí někdo důležitý. Někdo bez nějž by umění nemělo smysl. Divák. No, já se myslím nepatřím. Mě spíš zajímá ten fotbal. To já mám umění moc ráda. Mně se líbilo, jak jste říkali, že umělci pokládají otázky. To dělám taky moc rád. Zajímá mě, jak všechno funguje a proč. To mě taky baví, ale nejvíc mě baví tvořit. Však víte, kreslit, malovat. Možná se stanu umělkyní, anebo restaurátorkou. Mě zaujalo to sběratelství. Mohu vám je vřele doporučit. Lidé by měli kulturu podporovat. Vždyť v umění můžeme spatřit, co se nám jinde nedaří. A můžeme zažít vzrušení. Jo, těším se, až něco nového objevím. Tak už se nenechte rušit. Vždyť v umění je pořád co objevovat.